Máme dánu kružnici o rovnici ve středovém tvaru x méně 2 to celé na druhou plus y plus 1 to celé na druhou se rovná 9. No a úplně nejdříve ze všeho se ji pokusme zakreslit, tak střed vidíme, že xová stranice středu je 2, yová je minus 1, že? A poloměr je, víme, že R poloměr na druhou je 9, tak poloměr bude 3, že 3 na druhou je 9. Takže teď už můžeme zakreslit, že 2a méně 1, čili ta rovnice, tedy ta kružnice, má někde tady střed, 2 méně 1, to je střed. A uděláme tak ještě tu kružnici nazveme K a střed bude SK. A máme poloměr 3, čili ta kružnice může vypadat asi nějak, bude semka někam dosahovat a asi semka tady na této straně někam sem, takže můžeme i zakreslit asi nějak takto, že bude vypadat kružnice. Tak tady se mi podařilo trochu přišlápnout, ale nevadí. Takže tady máme kružnici K. No a teďka v tomto videu právě se chci zabývat zobrazením kružnice a budeme se zabývat stejnoholostí, čili podobným zobrazením. Stejnoholost je zobrazení, které přes nějaký střed nám je to podobné zobrazení, které vlastně zmenšuje nebo zvětšuje daný vzor, ale nemění třeba poměry mezi vzdálenosti, nemění třeba rovnoběžnost. Takže třeba, když máme nějaký střed stejnosti S a chce zobrazit takovou úsečku, tak vždycky vezmeme, že každý bod zvlášť, máme jeden bod a teďka ta stejnost má nějaký koeficient podobnosti a asi víte, že musíme říct, že podle čeho máme nějaký střed S a teď koeficient podobnosti se značí kappa a když je záporný, tak přivádíme jako na druhou stranu přes S. A velikost absolutní hodnotě znamená, jako jak se to zvětší nebo zmenší. Takže třeba když máme 2, když máme koeficient podobnosti 2, tak budeme zvětšovat. A budeme zvětšovat tak, že vezmu tuto vzdálenost a nanesu ji dvakrát na tu poloprímku. A stejně tak s tímto bodem to udělám. Na poloprímku určené tím bodem a dvojnásobnou vzdálenost a výsledek, který bude vypadat ze stejnosti, ta úsečka bude vypadat takto, bude rovnoběžná. Kdyby bylo minus 2, kdyby ta stejnoholost podle středu S a koeficient podobnosti byl minus 2, tak by to dopadlo jinak, dopadlo by to, museli bychom jít jakoby na druhou stranu, na opačnou poloprímku, čili když bereme jako vzor tady tu menší, tak ona se jakoby dvakrát se zvětší, ale bude tedy mít vlastně opačnou orientaci, pokud by nás zajímal ten směr, tak najednou opačnou orientaci, ale zase rovnoběžná. Takže to byla jenom taková odbočka ke stejnosti a teďka my chceme zobrazit tu kružnici ve stejnosti podle středu S, který má souvnice méně 2 a 3, čili střed stejnosti má souvnice méně 2, 3, což je, já jsem tady napsal minuska k těm záporným souřenicím. Takže méně 2, 3 je někde tady, méně 2, 3. No a ta naše stejnoholost, podle které budeme zobrazovat, to se značí H tedy, to jsme tady už využili, podle středu S, tak budeme zobrazovat s koeficientem k podobnosti méně 1 polovina. Méně 1 polovina, čili kružnice bude zmenšená a přivádíme jakoby na druhou stranu od toho bodu. Řečeno tedy jakoby nematematicky, ale nevadí. Jde o to, že my potřebujeme vlastně přenést ten střed a pak už jenom zmenšíme ten poloměr, zmenšíme ho na polovinu, při koeficient podobnosti 1 polovina. Takže když chceme tedy přenést tady ten bod méně 2, 1, tak možná mohli bychom to udělat napřed trochu vizuálně, jak to dopadne. Tady, když proložíme těmito dvěmi body nějakou přímku,
Takovou přímku. Tak. Teďka, ta vzdálenost. My jdeme jako kdyby na opač, když od bodu S jdeme na opačný směr než k tomu bodu, než k bodu, to byl bod SK vlastně, SK, střed té kružnice K. Takže jdeme jako kdyby tímhle tím směrem, ale jenom o jednu polovinu té vzdálenosti SSK, což může být někde, já nevím, třeba tady přibližně. Tady jo, to je tak polovina. A tady nám vznikne ten obraz, takže třeba SK z čaru, já to z čaru napíšu k tomu K, protože tu kružnice nazveme K z čaru. No a protože tady ta původní měla poloměr 3, tak tato bude mít poloměr poloviční, čili 3 poloviny. A bude to vypadat, že nějak třeba takto. Tak asi ne. Přibližně takto. No ale toto bylo jenom takové jako velice hrubý odhad. Zkusme to vypočítat. Zkusme to vypočítat. A jak tedy dostaneme, my známe bod S, známe bod SK, jak dostaneme SK s čarou? No, tak když se na to podíváme trochu vektorově, tak by to nemusel být takový problém. Máme vlastně, když vyjdeme z bodu S, chceme vypočítat SK s čarou. Vyjdeme z bodu S a teďka my musíme odčítat, protože koeficient prostě je záporný, tak musíme odčítat a ten vektor SK, SKS, S, tedy S, SK, tento vektor, což je tady tento, tak my chceme jít na opačnou stranu, proto odčítáme a jenom o polovinu, čili o jednu polovinu tohoto vektoru. Jo, takže my se vezmeme vektor SSK, vezmeme si z něho jednu polovinu a přeneseme to jako na druhou stranu od S. No, takže jak to dopadá? Od S známe, to je méně 2, 3. Méně 2, 3. A jak to vypadá s vektorem SSK, tak musíme odečíst, abychom dostali ten vektor, tak odčítáme SK méně S. SK má souřadnice, ale to někdy máme, SK má souřadnice 2 méně 1. Takže dostáváme xová je 2, méně 2 je 4, takže to jsme odečetli xové souřadnice jejich. On tady na různých místech, takže možná jenom tady máme SK a tady máme S. Takže když jsme odečetli xové souřadnice 2 a méně 2 je 4 a méně 1, méně 3 je méně 4. Méně 4. No, takže to je ten vektor SSK. My chceme z něho jednu polovinu a chceme odečíst. Čili, řekněme, ta část tady tato, celé tady toto, bude, když tento vektor vynásobíme méně jednou polovinu, což je co? To je méně 2 a 2, jo? Když vynásobíte obě dvě souřadnice méně jednou polovinu. A teď chceme k tomu přičíst ještě bod S, čili méně 2, 3 plus tento vektor se rovná čemu? Se rovná čemu? Takže xová souřadnice méně 2 plus méně 2 je méně 4 a yová je 3 plus 2 je 5. 3 plus 2 je 5. A to píšu do kulatých závorek, ale by to být spíše do hranatých, protože se jedná o bod. Jedná se o bod SK s čarou. Takže SK s čarou má souřadnice méně 4, 5. Méně 4, 5. Což jako hodně přibližně nám tak jako vyšlo tady méně 4. Méně 4. Těch 5 ani ne, ale řekněme takhle nějak. No a poloměr, nevím, R s čarou, musí být poloviční k poloměru R. A protože poloměr R byl 3, tak toto bude 3 poloviny. No a teď tu kružnici, když bychom tady chtěli napsat, už by nemusel být problém z těchto dvou údajů. Můžeme napsat, že ta kružnice má tvar x plus 4 to celé na druhou, plus y méně 5 to celé na druhou, se rovná a poloměr na druhou bude 9 čtvrtin. Takže toto je hledaná kružnice zobrazená ve stejnolehlosti.